Většina kontaktních center dnes zaznamenává obsah komunikace se zákazníky, která je nejčastěji hlasová. Problémem je, že tímto zpravidla končí a k záznamu hovoru se již nikdo nevrací. Snad jen s výjimkou šetření konkrétních stížností a problémových situací. V nahrávkách je přitom doslova ohromné množství užitečných informací použitelných jak pro efektivní práci se zákazníkem, tak pro hodnocení agentů, optimalizaci vnitřních procesů nebo třeba pro vyhodnocování úspěšnosti reklamních kampaní. Analýza hlasových nahrávek umožňuje odhalit emoce v hovoru, převádět hlasové záznamy do textové podoby a následně je semanticky zpracovat, vybírat jen takové záznamy, kde zákazník použil určitá slovní spojení a podobně. Důležité je, že do dalšího zpracování mohou vstupovat data z různých zdrojů, včetně elektronické pošty nebo četu. Věděli jste, že na jediné interakci můžete průměrně ušetřit až 10 vtezin?